Ahoj, tady Jirka, vítám vás u mého kanálu Green Hell a dneska si povíme něco o organické hmotě v půdě a vápnění. Jdeme na to. Dnešní díl bude hlavně pro reálné zahradníky, ale i nám, panelákovým zahradníkům, se znalosti o organické hmotě v půdě a vápnění můžou nějakým způsobem hodit. Přeci jen nikdo neříká, že bychom nikdy nemohli mít nějakou tu zahrádku, že ano. Takže abychom teda začali tou půdou. Půda se skládá z nějakého toho minerálního podílu a organického podílu. Minerální podíl, tak to je takové ty všelijaké písky, štěrky, jíly, různé minerální látky. A pak teda ta organika, která nás bude dneska zajímat. Organická hmota se v přírodě běžně dostává do půdy tím způsobem, že nějaká ta rostlinka tam odumře, začne se rozkládat a vznikají ty organické látky, které jsou v té půdě. Podobně tak může se takhle rozkládat tělo živočicha nebo exkrementy a tak podobně. Co se týče nějakých těch zahrad, tak tam se dodává organická půda hlavně tím, že ta půda se hezky pohnojí nějakým tím hnojem, kompostem, vermikompostem, nějakým zeleným hnojením a tak podobně. K čemu ta organická hmota v té půdě je? Organická hmota vylepšuje strukturu půdy, tudíž se rostlinkám líp koření. Stejně tak vylepšuje vododržnost. Organická hmota nám dodává živiny do půdy. Organická hmota také ty živiny dokáže docela dobře poutat, ale bacha. Hodně se mluví o vyplavování dusíku a tak podobně. Co se týče vyplavování dusíku, tak dusík v podobě nitrátových iontů, které jsou vyplavovány, tak ta organická hmota nepodrží. Popravdě nepodrží ani ta minerální hmota. Prostě nitrátové ionty, když budou chtít, tak vám prostě utečou. Dále je organická hmota takovým hnacím motorem pro mikroorganismy, které ji rozkládají. Tím, že se rozkládá, se musí neustále dodávat. To je právě ten rozdíl proti té minerální části. Ta minerální část tam relativně zůstává, ale tato organická se opravdu musí hodně dodávat. Dodávat by se měla, řekněme, v takových 3 až 4 letých cyklech. Od těchto cyklů pak následně se odvozují takzvané tratě. Trať, zase, odlišují se, řekněme, 3-4, právě podle toho, jak často budete dodávat tu organickou hmotu. A to je označení roku, který následuje po dodání organické hmoty. Ta organická hmota by se měla dodávat někdy na podzim, a pak na jaře toho dalšího roku už se počítá první trať, pak další je druhá trať a třetí trať. Tyto trati nás zajímají z toho důvodu, že ta organická hmota se rozkládá postupně, vždy každý rok se rozloží o 50%, takže po prvním roce tam máme 50%, po dalším roce už tam máme jenom 25% a po dalším roce už tam máme jenom 12%. Pak už bychom měli teda znova dodat. Do těchto tratí tady pak následně zařazujeme rostliny podle toho, jak jsou náročné na živiny. Do první tratě tedy budou logicky patřit ty rostliny, které mají největší nároky na živiny. Kam patří třeba ta plodová zelenina, tady máme třeba čili papričky, které se do toho řadí. Následně tam patří třeba také košťálová zelenina, por, celer, ale taky brambory. Do druhé trati zařazujeme hlavně teda kořenovou zeleninu a cibulovou zeleninu. Do třetí trati zařazujeme hlavně teda listovou zeleninu a taktéž luskoviny. Jaká jsou rizika, když budeme porušovat toto zařazení? Riziko je takové, že logicky nebudeme mít takový výnos, který bychom chtěli. Pokud dáme rajčata do třetí trati, tak prostě nebudou tak kvalitní a tak výnosná, jak by ta rajčata mohla být. Problém je i u salátů, které jsou vyloženě akumulátory dusičnenu, jak jsme si opět říkali posledně. Takže když to pohnojíte hnojem, tak budete mít salát plný dusičnanu a nemuselo by vám být po něm úplně dobře. Co se týče správné dávky nějakého toho organického hnojiva, tak co se týče hnoje, tak tam by mělo být zhruba 4 kg čerstvého hnoje na 1 metr čtvereční. U kompostu se můžeme řídit podobně. Pokud budeme zařazovat tedy do té třetí trati nějakou tu luskovinu, můžeme toto množství nějakým způsobem ponížit. To znamená, jestliže si tam dáme nějakou tu luskovinu, nějaký ten hrášek nebo nějakou tu fazoli a následně budeme chtít teda dohnojit ještě nějakým tím organickým hnojivem,
tak to můžeme pohnout, tak já nevím, místo 4 kg, tam dáme 3 až 2 kg na metr čtvereční. Teď něco k tomu vápnění. Vápník dodáváme proto, že jednak ho rostliny spotřebovávají nějakým způsobem, takže když ho nemá v té půdě, rostliny ho nemůžou spotřebovávat a vzniká z toho třeba u rajčat takzvaná hniloba pupku rajčete, kde ze spoda rajčete, nám to rajče zčerná, propadne se, začne se tam do toho pouštět hniloby a to asi opravdu nechceme. Druhá věc, proč my vápníme, tak je to, že chceme upravit pH. pH, ideální pH na pozemku je kolem 6,5. To pH nám ovlivňuje hlavně rozpustnost živin, tudíž když máme špatné pH, tak ty živiny nemusí mít dostatečně dostupné pro rostliny. Jak teda vápnit? Používá se pro vápnění třeba mletý vápenec, případně mletý dolomit, což je výhoda, protože dolomity v sobě mají docela i vysoké množství ne draslíků, ale hořčíku. A ten hořčík potřebují rostliny také třeba právě k tvorbě chlorofilu, že už jsme se tak jednou říkali. Pokud nechcete používat tyto látky, ten vápenec a ten dolomit, můžete používat aspoň třeba drcené skořápky. Vápnění by mělo probíhat jednou tak za 4 roky, řekněme. A je důležité také vědět, které rostliny vápnění úplně nemusí. Je to teda hlavně plodová zelenina, kořenová zelenina a brambory. Tyto rostliny vápnění vážně nemusí. Jsem rád, že jste dokoukali až sem. Doufám, že to bylo aspoň nějakým způsobem zajímavé a přínosné pro vás, že to nějakým způsobem využijete. Budu rád, pokud se vám video teda líbilo, když mě odlajkujete, když mě nazdílíte, když taky třeba se zeptáte na něco v komentářích, není problém, rád odpovím. A jinak přeju, mějte se hezky a růstu zdar. Čau.